Velikost a tvar odpovídá popisu a tento nůž je rozhodně vše. Co jsem slyšel? Jsem Bowie. Jsem Davy Crockett. Brian, nedělej to. Faktem je, že svého přítele téměř necháte udusit v řece. 3 mrtví. 18 zraněných. Demolice probíhá podle rozkazu. Payne. A bar je zavřený. A bar se změnil. John Wayne. Nesmrtelný symbol westernových filmů. Muž navždy spojený s obrazem chladného a neústupného kovboje na obrazovce. Měl všechno. Sláva, bohatství a legendární kariéra, která trvala desítky let. Když ale Wayne zemřel, jeho rodina byla dojata k slzám nejen kvůli ztrátě legendy, ale také kvůli šokujícímu obsahu jeho závěti. Někteří dostali obrovské dědictví, zatímco jiní, včetně těch, kteří kdysi sdíleli jeho postel, byli nemilosrdně vyloučeni. Záhadné rozhodnutí v závěti ohromilo celou rodinu a vyvolalo roky sporů. Komu tedy John Wayne přenechal své jmění? A kdo šel domů s prázdnou? Pravda zatím mnohé překvapí. John Wayne a jeho závěť. S Johnem Waynem přišel Hollywood o jednu z největších ikon westernových filmů. Zatímco ale fanoušci truchlili po legendárním Dukovi, v jeho rodině se tiše odehrávala další tragédie. Wayneova závěť nejen šokovala jeho příbuzné, ale také zanechala hořké slzy. Někteří členové rodiny dostali obrovské sumy peněz, zatímco jiní, včetně jeho bývalé manželky, byli úplně vynecháni. Což vyvolalo nebývalé kontroverze. Během svého života byl John Wayne nejen filmovou hvězdou, ale také dokonalým investorem. Jeho majetek byl v roce 1979 oceněn asi na $7 milionů. Ale po očištění o inflaci by to dnes bylo kolem $50 milionů. Jeho bohatství nepocházelo jen z více než 150 filmů, ve kterých se objevil, ale také z investic do nemovitostí, podílů ve filmové společnosti Bad Jack Productions Inc. a dalších cenných aktiv. Když byla jeho závěť odhalena, mnohé nepřekvapila obrovská hodnota majetku, ale způsob, jakým se Wayne rozhodl jej distribuovat. Někteří blízcí rodinní příslušníci dostali většinu majetku, zatímco jiní byli chladně vynecháni. První jména uvedená v závěti byla Wayneových 7 dětí. Kromě peněz vlastnil Wayne cenné nemovitosti, včetně ranče v Arizoně, domu na pláži v Newport Harbor a rozsáhlých pozemků v Puget Sound ve Washingtonu. Vlastnil také podíly ve filmové společnosti Bad Jack Productions Inc., které všechny odkázal svému nejstaršímu synovi Michaelu Wayneovi, který pro společnost řadu let pracoval. Vytvořil systém správy bohatství, aby zajistil, že peníze budou rozdělovány postupně, nikoli najednou. Jeho nejstarší syn Michael Wayne obdržel $115,000 navíc k právům na správu většiny majetku svého otce. Pamatovalo se nejen na jeho děti, ale i na 2 Wayneovy věrné sekretářky. Mary St. John, se kterou řadu let spolupracoval, obdržela $10,000. Pat Stacy, jeho sekretářka a blízký přítel v pozdějších letech, dostal zaplaceno $30,000. Na tehdejší dobu to byla značná částka, ale zatímco někteří z toho měli prospěch, jiní odešli s prázdnou. Wayneova 3. manželka Pilar Pallet v závěti zcela chyběla. Přestože si po rozchodu v roce 1973 zůstali blízcí téměř 2 desetiletí, Wayne se rozhodl, že jí nezanechá jmění. Jeho právník však odhalil, že Pilar byla zajištěna předchozí dohodou o odloučení. Největší šok však zažil Donald Lakava, manžel nejstarší Wayneovy dcery Tony Wayne. Nejenže byl vyloučen ze závěti, ale Lakavovi bylo také zakázáno zdědit podíl jeho manželky, pokud by zemřela. Skutečný důvod tohoto rozhodnutí zůstává nevysvětlenou záhadou. Wayneova závěť způsobila nejen emocionální újmu, ale také rozpoutala složitou právní bitvu. Po jeho smrti byla většina jeho majetku svěřena 3 správcům: Michaelu Wayneovi, právníkovi Johnu Warrenovi a společníkovi Louisi Johnsonovi. A vše nešlo tak hladce, jak se očekávalo. Jedna z Wayneových dcer se rozhodla prodat svůj podíl na majetku, což vedlo k ostrému sporu o skutečnou hodnotu dědictví. Přecenění majetku a neshody ohledně rozdělování zisků vedly k letům napětí v rodině Wayne. Jedno je však jisté. Vzhledem k obrovskému majetku, který po sobě John Wayne zanechal, se žádný z nich skutečně nedostal do finančních problémů. Mohou ale peníze zahojit rány a trhliny v rodině. John Wayne je pryč z tohoto světa. L2, co po sobě zanechal, stále vyvolává debaty. Žena, která je vyloučena ze závěti. Z, kterému není dovoleno dědit. Loajální lidé, kteří dostanou, co jim náleží. Díky tomu všemu Wayneova vůle působí jako dramatický hollywoodský film. Vyjádří se vyloučení při dědickém jednání?
Vyjdou najevo dosud nikdy neodhalená tajemství o Waynovi a jeho rodině? Vyhasla legenda. Ale spory o jeho pozůstalost dosud nebyly vyřešeny. Zpět k Donaldu LaCavovi, manželovi nejstarší dcery Wayne, který z Waynovy závěti nedostal nic. Někdo se může divit, proč Wayne vyjádřil určité nepřátelství vůči svému zetě dokonce i v závěti. Co se skutečně stalo v rodině? Co vedlo Wayna k tomuto kontroverznímu rozhodnutí ohledně Donalda LaCavy? Musíme říci, že Wayne měl ke svému jednání jistě oprávněný důvod. John Wayne a 2 majetkové ztráty. Málo kdo ví, že Wayneův život po slávě byl sérií hořkých finančních chyb. Nejenže jednou přišel o své jmění, ale dovolil, aby se to stalo podruhé. A v obou případech ze stejného důvodu, do kterého může spadnout každý, příliš důvěřoval lidem. Ve 40. letech, na vrcholu své kariéry, se John Wayne rozhodl svěřit své obrovské jmění Bo Russe, finančnímu manažerovi, který se zdál mocný a sofistikovaný. S uhlazenými vlasy, zářivým úsměvem a výrazem evropského gentlemana byl Russe nejen finančním expertem, ale také kamarádem v pití, loveckým společníkem a dlouholetým Waynem. Slíbil, že Waynovi pomůže nejen zachovat jeho bohatství, ale také ho rozmnožit. Ale byl tomu přesně naopak. Wayne začal být podezřelý, když neustále dostával účty po splatnosti, šeky a oznámení o exekuci. Zeptal se ruštiny, ale muž jen mlhavě sliboval. Vše se vyjasnilo, když Wayne požádal svou sekretářku, aby zkontrolovala knihy a zjistil, že účet je téměř prázdný. V tomto okamžiku byl Wayne zdrcen. V záchvatu vzteku praštil do stolu a zakřičel: Dal jsem ti celé jmění. Kolik peněz mi teď zbývá? Russe sklonil hlavu a vyhnul se Waynovu pohledu. Nakonec přiznal, že je vše pryč. Účetní později potvrdili, že Russe peníze neukradl, ale špatně s nimi hospodařil tak špatně, že Wayne přišel o miliony dolarů. Jeho právník Waynovi doporučil, aby nežaloval, protože by to výrazně poškodilo jeho pověst. A tak musela hollywoodská legenda začít od nuly. Po prvotním šoku byl Wayne rozhodnutý, že už se něco takového nestane. Tentokrát si vybral někoho, o kom věřil, že ho nikdy nezradí, svého zetě Dona LaCavu. LaCavova práce byla jednoduchá. Investovat bezpečně, chránit aktiva a zajistit, aby Wayne nepřišel o žádné další peníze, ale věci nešly podle očekávání. V roce 1965 Wayne navštívil Dallas a vydal se na opulentní nákupní horečku a utratil $30,000 u Neymana Marcuse. Pro něj to nebylo nic ve srovnání s jeho bohatstvím. Ale když LaCava dostal účet, byl zeď v šoku a okamžitě zavolal Waynovi. Jak si mohl utratit tolik? Na účtu není dostatek peněz na zaplacení tohoto účtu. Waynovi oči se rozšířily. Nemáte dost peněz? To je vtip? Dal jsem ti miliony na správu. Ale krutou pravdou bylo, že LaCava investoval do neúspěšných realitních projektů. Utopil peníze do suchých ropných vrtů a provedl řadu dalších neúspěšných investic. Peníze, o kterých si Wayne myslel, že jsou stále na účtu, byly dávno pryč. A tak John Wayne přišel ještě jednou o všechno. To byl pádný důvod pro vyloučení LaCavy z jeho vůle. Ztráta majetku dvakrát byla nejen osobním selháním Johna Wayna, ale také varováním pro všechny. Nekontroloval své finance. Nesledoval bedlivě své investice a prostě důvěřoval slibům lidí, které považoval za spolehlivé. Spory kolem Johna Wayna se stanou pochopitelnými, když se podíváme na fakta, kterým čelil. Možná měl pro svá rozhodnutí skutečně legitimní důvody. Ostatně Wayne byl velkou hollywoodskou filmovou ikonou. Nebyl skoupý na ty, kteří ho věrně podporovali po celou dobu cesty. Cesta plná vzestupů a pádů a oddanosti od Johna Wayna. Podívejme se zpět na jeho emocionální cestu. Cesta Johna Wayna. John Wayne, přezdívený The Duke, je jednou z nejzářivějších hvězd v historii americké kinematografie. Od kovbojských rolí ve westernových filmech po hrdinské role ve válečných filmech Wayneova kariéra trvala více než 5 desetiletí a zanechala hlubokou stopu nejen ve filmovém průmyslu, ale také v srdcích milionů fanoušků. Tento článek vás provede celou kariérou Johna Wayna. Prozkoumá klíčové milníky a jeho nezapomenutelné příspěvky do světové kinematografie. John Wayne se narodil jako Marion Robert Morrison 26. Května 1907 ve Wintersetu v Iowě. Waynovi rodiče pocházeli z rodiny nižší třídy a měli mnoho problémů s výchovou dětí. Od mládí Wayne rozvinul vášnivou lásku k filmům a sportu. Navštěvoval střední školu Glendale v Kalifornii a poté na University of Southern California, USC, kde se specializoval na finance, ale Wayneův život nebyl vždy hladký. Po ukončení studia začal pracovat pro Fox Film Corporation.
Začínal malými rolemi v němých filmech. Během let 1928 až 1930 pracoval Wayne jako kaskadér. Asistoval v nebezpečných scénách při hraní malých rolí v méně známých filmech. Ve skutečnosti bylo prvních pár let jeho kariéry nevýrazných. Právě jeho vytrvalost a touha zvládnout řemeslo mu nakonec poskytly příležitost změnit svůj život. Největší zlom ve Wayneově kariéře nastal v roce 1939, kdy si ho režisér John Ford vybral, aby hrál ve filmu Stagecoach. Tento film z něj udělal skutečnou hvězdu a stál na začátku dlouhé roky nerozlučné spolupráce mezi Waynem a režisérem Johnem Fordem. Dostavník byl westernový film, ve kterém Wayne hrál Ringo Kidda, uprchlíka, který se stane ochráncem skupiny lidí v autobusu, který je napaden. Díky svému vynikajícímu hereckému výkonu a výraznému stvárnění postav byl Wayne okamžitě rozpoznán a stal se pojmem ve filmovém průmyslu. Díky úspěchu Stagecoach získal Wayne hlavní role v dalších westernových filmech a vysloužil si titul jednoho z králů žánru. Wayne měl nejen herecký talent, ale také perfektně spolupracoval se slavnými režiséry, včetně Johna Forda, který se stal celoživotním přítelem a výrazně ovlivnil Wayneovu kariéru. Se svou nově nabitou slávou Wayne nejen hrál ve westernech, ale prosadil se i ve válečných filmech, žánru, ve kterém vytvořil svůj vlastní odkaz. V. Forded. Letek. Kdy vypukla druhá světová válka, se John Wayne objevil v řadě filmů souvisejících s válkou, jako byli postradatelní, především Boj s mořskými včelami 44 nebo Zpátky do Batánu 45. Tyto role mu pomohly zajistit si místo v srdcích svých fanoušků, zvláště když stvárnil hrdinné vojáky. Přestože se pravidelně objevoval ve válečných filmech, John Wayne během druhé světové války nesloužil v armádě. Hlavním důvodem bylo, že byl osvobozen od vojenské služby kvůli své odpovědnosti za živobytí své rodiny, zatímco další kolegové jako Henry Fonda a James Stewart vstoupili do armády a bojovali na frontě. To však neovlivnilo jeho veřejný obraz. Během těchto let si Wayne zachoval hlubokou lásku ke své zemi a své vlastenectví vyjadřoval hrdinskými rolemi ve válečných filmech. Na začátku 50. let se John Wayne stal hollywoodskou ikonou. Pokračoval ve spolupráci s režisérem Johnem Fordem na vynikajících západních filmech jako The Searchers 1956, jednom z nejlepších filmů v tomto žánru. V The Searchers hrál Wayne Ethana Edwardse, nenávistného muže hledajícího svou unesenou neteř. Tento film vynikal nejen svým dějem, ale také nádhernou kamerou a lekcemi loajality a odpuštění, které zprostředkovával. Wayne byl úspěšný nejen ve své filmové kariéře, ale stal se také ideálním obrazem silného, rozhodného a odvážného muže. Jeho silný vzhled a skromný, jednoduchý životní styl mu vysloužili obdiv a zbožňování veřejnosti. Během více než 30 let ve filmovém průmyslu John Wayne pokračoval v dobývání všech vrcholů. V roce 1969 získal prestižního Oscara za výkon ve filmu True Grit. Jeho stvárnění stárnoucího lovce odměn Roostera Cockburna se stalo jednou z nejslavnějších postav jeho kariéry. Tento film mu nejen vynesl Oscara, ale také upevnil jeho místo jednoho z největších hollywoodských talentů. True Grit byl také nejpopulárnějším filmem Wayneovy kariéry a vysloužil si široké uznání jak u kritiků, tak u publika. V roce 1973 Wayne pokračoval ve svém úspěchu s The Shouldest, jeho posledním filmem. V The Shouldest Wayne stvárnil J.B. Buxe, stárnoucího střelce, který se snaží vyrovnat se svou nemocí a smrtí. To byla zvláštní role, která dala Wayneovi příležitost ukázat své herecké schopnosti hlouběji a autentičtěji než kdy předtím. Wayneova filmová kariéra skončila, když zemřel 11. června 1979 po dlouhém boji s rakovinou žaludku. A jeho odkaz nikdy nevybledne. Wayneovy filmy zůstávají důležitou součástí světové kinematografie. John Wayne se svými nesmrtelnými rolemi a hlubokým vlivem na filmový průmysl stal legendou, symbolem síly a odolnosti. John Wayne, velká hollywoodská filmová ikona, je proslulý svými hrdinskými rolemi ve válečných filmech. Málo kdo ale ví jednu věc. Přestože je spojován s obrázky vojáků, nikdy nesloužil v armádě během druhé světové války. John Wayne měl mnoho příležitostí vstoupit do armády. Když byl Pearl Harbor v roce 1941 napaden, Wayneovi bylo 34 let a vyžadoval vojenskou službu. Ale místo toho, aby si oblékl vojenskou uniformu, byl osvobozen od vojenské služby. Proč? Hlavním důvodem bylo, že byl jediným živitelem rodiny a musel živit manželku a 4 malé děti.
Tato výjimka znamenala, že se Wayne nemohl zúčastnit vojenských kampaní, ale také vyvolává otázku, jak může někdo obětovat všechno na obrazovce, ale nezúčastnit se skutečné bitvy? John Wayne ve druhé světové válce. Přestože nebyl přímo zapojen do války, Wayne vždy cítil ve svém životě velkou prázdnotu. Vyjádřil svou touhu vstoupit do armády a dokonce napsal dopis řediteli Johnu Fordovi, ve kterém svou touhu vysvětlil. Existuje méně známý příběh. Podle mnoha zdrojů Wayne ve skutečnosti nechtěl jít do války. Jen doufal, že bude pokračovat ve vztahu s herečkou Marlenou Dietrichovou. Část Wayneova života byla vždy poznamenána touto nevyřešenou prázdnotou. Když byl Wayne považován za brance, narazil na další problém. Republic Studios nechtělo ztratit svou největší hvězdu. Byl jejich nejcennějším aktivem a odchod by studiu způsobil značné škody. Mezitím se Wayne, oddaný své roli, nemohl vzdát své zbývající smlouvy. To vedlo k vnitřnímu konfliktu mezi jeho povinností vůči své zemi a jeho slávou v Hollywoodu, ačkoliv nemohl bojovat. Wayne našel způsob, jak to kompenzovat návštěvou vojenských základen a nemocnic v Austrálii a Jižním Pacifiku, kde se účastnil programu United Service Organizations, USO. Nosil vojenské uniformy a vystupoval pro americké vojáky sloužící v zámoří. Ačkoliv tyto cesty nebyly skutečnými bojovými operacemi, Wayne díky nim měl pocit, že stále přispívá své zemi svým vlastním způsobem. Vstoupil do Motion Picture Alliance for the Preservation of American Ideals, organizace, která se stavěla proti vlivu komunismu ve filmovém průmyslu. Po zbytek svého života Wayne nadále vyjadřoval své vášnivé vlastenectví a snažil se nahradit prázdnotu, kterou cítil od války. John Wayne možná nebyl vojákem na bitevním poli, ale byl hrdinou v srdcích milionů Američanů. Jeho příběh je svědectvím o vnitřním boji filmové legendy, která s sebou vždy nesla pocit nesplněné povinnosti vůči vlasti. John Wayne vždy vyjadřoval své vlastenectví i v zákulisí. Byl to silný muž, ale měl také mnoho osobních starostí. Málo kdo věděl, že během natáčení Chisolma 1970 prožil emotivní okamžik, který ho dojal k slzám. A to vše kvůli zdánlivě jednoduché věci, slávě a skrytému zármutku Johna Wayna. Když John Wayne vstoupil do 70. let, blížil se ke konci své kariéry. Právě prodělal vážnou operaci rakoviny plic, kvůli které musel v mnoha případech nosit kyslíkovou masku. Přestože si při natáčení stále udržoval silné vystupování, Wayne nedokázal skrýt smutek, když si uvědomil, že jeho zdraví začíná ovlivňovat jeho herecké schopnosti. V Chisholm hrál Wayne Johna Simpsona, Chisolma, bohatého rančera ve válce v Lincoln County v roce 1878. Aby roli dostal, musel se snažit skrýt svůj skutečný věk, tehdy mu bylo 62, nošením paruky, nanášením make-upu a dokonce i plastickou operací před natáčením. Intenzivní akční scény už nebyly to, co bývaly, protože se musel více spoléhat na kaskadéry, což mu dávalo pocit lítosti. Ale uprostřed těchto obtíží našel Wayne nečekanou útěchu ve svém spoluhráči Johnu Mitchumovi, bratrovi herce Roberta Mitchuma. Mitchum, milovník poezie, zejména vlasteneckých básní, se jednoho dne na place rozhodl sdílet své básně s Waynem. Wayna, který byl známý jako tvrdý muž, se verše nečekaně dotkly. Seděl tiše, vnímal každý řádek a pak se mu zvlhly oči. Pro Wayna nebylo vlastenectví jen sloganem. Přestože se druhé světové války nikdy přímo nezúčastnil, vždy cítil odpovědnost ke své zemi a celou svou kariéru zasvětil stvárnění amerického hrdiny na filmovém plátně. Proto tyto básně nebyly jen slovy, ale hlubokou připomínkou hodnot, které mu byly drahé. Tento okamžik inspiroval Wayna a Mitchuma k tomu, aby se pustili do speciálního projektu. Nahráli básnické album America. Why I Love Her 1973. Toto album, vyjadřující lásku k Americe, provedl Wayne svým hlubokým, emotivním hlasem. Album bylo později nominováno na Grammy a stalo se jedním z Waynových nejcennějších odkazů. Wayneova oblíbená báseň na albu se jmenovala The People a chválila lidi, kteří z Ameriky udělali velký národ, kterým dnes je, od tanečníka Freda Astéra přes kazatele Billyho Grahama až po zpěvačku Mahalie Jackson. Toto dílo bylo nejen poctou, ale také deklarací Waynovy neochvějné víry v Ameriku. Po Waynově smrti v roce 1979 byla znovu vydána Amerika. Proč ji miluji? A znovu ve 2000 po teroristických útocích z 11. září jako symbol národní jednoty. Ačkoliv Chisholm možná nebyl nejlepším filmem Waynovy kariéry.
Doba jeho natáčení zůstala milou vzpomínkou. Kromě inspirace poezií měl Wayne ještě jeden důvod k radosti. Právě vyhrál Zlatý glóbus za svůj výkon ve filmu True Grit 1969 a doslechl se, že byl nominován na Oscara. A když byla vyhlášena Oscarová trofej s jeho jménem, nebylo to jen uznání jeho hereckého talentu, ale také podsta všemu. Co dal kinematografii? Divákům a milované Americe. Jste fanouškem legendárního Johna Wayna? Dejte nám vědět. Co si myslíte v komentářích po zhlédnutí tohoto videa? Nezapomeňte se přihlásit k odběru a zapnout upozornění, abyste mohli sledovat naše nejnovější videa.